Já jsem nechtěla, aby se tady zpívalo Happy Birthday to you, anebo Živio Živio. A on totiž, Pavel Jurkovič, má píseň, takovou gratulační. No a nás dneska měl naučit Martin a Martin ulehl a je bez hlasu a je za horečkou. A teďka v tramvaji jíždí jakási jama, kterou vůbec neznám a ta jama vás to naučí, abyste mě mohli popřát Jurkovičovou písničkou a pak si připíjeme. Viole je 11. prosince léta páně 2016. Za dva dny paní Eva Krešlová slaví své neuvěřitelné 90. narozeniny. A tak jsme se rozhodli položit otázku všem gratulantům, kteří dneska dorazili, tedy alespoň těm, které se nám podařilo odchytit. A položili jsme jim otázku, co si vybaví pod, když se řekne, Eva Krešlová. Takže ty křidílka musí se dát tady ručičky, a jako ramena dozadu a dolů, ale ty takhle ze spoda, takhle lehoulince nahoru, takhle. A tady svíčička, tady jde svíčička. Něco, co trvá věčně. Ono to, protože vždycky paní profesorku, když ji potkám, tak ona se v podstatě nemění. Já mám rád tradice a mám rád něco, co skutečně trvá. A většinou to trvá spíš jako v nějaký podobě kamenný nebo psaný, ale tady to je v podobě živý a to je nádhera. Dolu, Romane, dolu a narovnejte se, narovnejte se. Když se řekne Eva Krešlová, tak se mi vlastně vybaví taková náročnost. Musím se smáčit, no. Paní profesorka Krešlová byla vždycky hodně náročná a jako nikomu moc nic neodpustila a docela se s náma nemazala. To bylo asi, když paní Krešlová přišla na Damu a viděla nás v klauzurách a potkala paní Šimikovou a řekla jí, Regino, narovnejte se. Všechny hodiny, které jsme s ní prožili. A můžu vám říct, já jsem přišla na školu 1957, ona tam začínala 1952, čili byla ještě mladá. Úžasná. Ta naše bába má doma páva, páva doma má. Staročeské vánoční hry, kde jsem se naučil hrát, zpívat, tančit a to, co potřebuju do dneška. A brhá, brhá. Brhá, brhá. Vánoční hry ve viole. Víc hluchá, než jsem byla, jo, musí no. Se na mě hodně hlasit. No, Den přeslavní, to si ještě pamatuju. Trošku. Co tam ještě? Ale to bylo na začátku, veď ještě začínalo. Ještě proto šmize na zemi. Jo, no, proto šmize na zemi. Jo, jo. Bylo to drahé dík. Bylo to od děčka, to si pamatuju. Bych chtěl poděkovat za všecko, co pro nás udělala a tě tady ještě dlouho a dělá nám radost všem. Přála bych jí hodně síly a radosti a zdraví. Všechno nejlepší, hodně zdraví a tak, aby vydržela aspoň do 180. Jak říkala moje babička, přeji zdraví a lásku a pak štěstí přijde samo a to jí přeji. Hodně zdraví, to nejdůležitější. Hodně zdraví. Hodně zdraví a příští rok zase se tady sejdeme, aby jsme si zaspívali. Teď bych chtěla, kdybyste zaspívali to, co zpíváte tady, tak potichom. Potichom.
Která to řekne? Žádná. Tak pokolikáte se letos staročeské vánoční hry hrají? 37. rok, už si představte. A já bych to sice možná ještě hrála dál, ale už nemám dost sil, takže to musím zakončit. A na tu 40 to neskusíme dotáhnout? Ne. S tím materiálem, co je tady všude okolo? Ne. Yeah.